Na druhou stranu. Nahoru. Ne, tam hore vlevo. Mirkome nahoru, dolů. Ještě. Pojď! Dobré, zkusíme teď. Dobré? To? Ne. Jo. Až moc. Co je to? Dobře? Pohodě. Karlo, drž to. OK? Počkej, roztoč to kolo. Nedře. Ještě raz. Nedře to. To zadní zkus, jestli nedřelo. Nedře vůbec? Zadní. Ne, ale to má 8 minut, a proto dobře. Trochu. Nastav to. A počkej. Zadní. Hore. To? Ale zadní by se měla ještě trochu upevnit. Ukáž, zkus zabrzdit. Mě se skvěle pískne. Víš to. Počkej. Ne, tuto. To ne? Že jsi řekl, že tam to? Ne, tuto je dobře. Nazvedni. Zase to ještě. Dobré, už to. Počkej, tady. Nazvedni to ještě. Nazvedni to a to pošlu. Tady go směra. To nevadí, tam krov nevadí. Tak si pět, tak to je. Se potom vycentruje, píčo. Centruje. To by se mělo ještě trochu upevnit. To vidíš, že ten drátek, že? No, to by se mělo upevnit, jakože ten drátek to zkusíme. Počkej, ale tady to dřevo. Nastav si to a to první budu tak. No, počkej, teď může. Co to bude dřív? No, tak ne. Kolem, ty čo. Kus, a zvedneme. Jsi zajel? Dobre? Dobre. Už jsi zajel, pičo. Je piči taký kandel. Tam tu pičovinu, ale nevím, o čem se tady styká, ale... No, jenom tady vidím na to kolo. Vidíš? To tam asi nestrká, to tam asi je na parádu. Ano, tam nemá být nic. Má. Ale má. Musí to tam být. Má tam být. Tohle tam má být.